Patrik Rykl po porážce ve druhém kole od Čilana Lasla po třísetovém průběhu 6-7, 6-4 a 2-6. Tak jak jste viděl dnešní zápas? Tak viděl jsem to určitě dobře, ale bohužel jsem nakonec to nedotáhl díky tomu, že moje kondice není úplně ještě optimální, nebo tak, jak by měla být, ale jinak si myslím, že jsem odehrál docela dobrý zápas. Bylo to znát už v tom třetím setu, že už jste odcházel? No, já jsem to začínal cítit už vlastně v průběhu druhého setu, vlastně v půlce druhého setu, a tam už jsem věděl, že to asi do toho třetího sice dotáhnu, ale vím, že to jako, věděl jsem, že to nebude dobrý už v tom třetím setu. Z tohohle pohledu asi byl ten tiebreak rozhodující, kdybyste to vyhrál, tak možná ten druhý set už byste ukončil, že jo? Myslím, že jo, tam prostě opravdu jsem měl smůlu a nemohl jsem si nic udělat. To se asi časem jakoby, a udělal jsem pár chyb takových, který bych asi neměl dělat, ale to se asi časem vyhraju jakoby na těch turnajích, těma zápasama, a snad to bude dobrý, no. To teplo v tom mělo nějakou roli, protože je jasno, sluníčko fakt hodně svítí, bylo teplo? Myslím si, že asi trošku jo, určitě, ale tak s tím jsme se museli poprat oba dva, takže jako nějaký vliv to mělo, ale ne velký. Takové druhé kolo tady v Praze, splnilo to nějaký účel třeba, že jste se rozehrál a že jste si zvyknul se na ten tenis víc? No, to jsem jakoby rád, že vůbec jsem tady mohl hrát a že vlastně bez bodů jsem mohl hrát hned takový velký turnaj, a čím teď budu hrát co nejvíc zápasů a zkusím nazbírat prostě co nejvíc zase zkušeností zase v tom zápasovém tempu a uvidím, jak to bude dál. Jak jsou na tom záda? Záda... Dneska mi to bylo trošku víc, ale zase jsem si prášek, takže zápasem to jako nemělo žádný, na zápasem nemělo žádný vliv. Takže, ale postupně jsem nějak si myslím, že se lepší ty záda, a pak uvidíme, jak to bude. To bylo těžké celé to období, kdy jste byl zraněný, a vlastně když byste měl co nejvíc rád jako mladý, jak jste to prožíval? Tak jakoby s tím jsem se musel vždycky nějak srovnat. Prostě vždycky to bylo tak, že jsem nějak třeba 2-3 měsíce nehrál kvůli něčemu, pak jsem chvíli hrál a znova zase něco přišlo na 2-3 měsíce nejli díl, takže... Ale já si myslím, že jsem se docela s ním popral dobře a že jsem psychicky silný. Pomohly nějaké rady od taťky, nebo říkal vám něco k tomu, abyste vydržel, že to přijde zase? Přesně tak, jakoby říkal, že vlastně... že to umím a že bych se prostě... musím odehrát prostě hodně zápasů a vrátit se do toho prostě do těch zápasového tempa a prostě bude hrát a furt hrát, prostě dokud to, nebo prostě nahrát strašně moc prostě úderů hodin a pak to zase může být jakoby tak, jak chci, no. Jak hodně jste v kontaktu vůbec s Davidem Riklem, bývalým skvělým deblistou, a byl třeba tady dneska? Nebyl, ale v kontaktu jsme a voláme si často, takže v kontaktu jsme, ale on žije v Olomouci, takže se vidíme jednou za měsíc, za dva, no. Další plán, jaký teď máte po konci tady? No, tak abych asi obě všechny vlastně tři turnaje tady v Česku a pak uvidím dál, jak to půjde, no. Celkově bude spíš teďka cílem být zdravotně v pohodě, nebo nahrávat nějaké body? Spíš jakoby být zdravotně v pohodě, nebo tak jakoby pro mě teďka dobrý každý zápas, takže samozřejmě, když vyhraju nějaký bod dva, tak by to bylo super, ale já jsem rád za každý dohraný zápas a vždycky jsem rád po každém zápase, když ho dohraju. Díky, ať se daří. Díky.